No, já jsem vlastně několikrát odmětl, ale ne, protože bych nechcel, že to nevyšlo. A teraz to vyšlo a dokonce bych jsem povedal, nějak jsem si začal zvykat, protože já pozajtra mám oslavu svojich narozenin v obecnom domě v Praze. A tak prostě už teraz mám, právě jsem sem přišel z autogramiády, nové knížky, kterou jsem vydal, takže začal být takým jakýmsi druhým domovom prostě tě televizní kamery a těto věci. A potom už budu mít na rok, nebo možná několik rokov jako klud. Takže to jsem si povedal, že urobím si to v jednom kuse. A samozřejmě, že se mi páčí tento, že to jsou krásně, to je dobrá relácia. Já ji mám nesmírně rád, já ji zapínám. Takže keď ta příležitost byla vyšší a mě náhodou čas, tak byl jsem rád, že tu můžem být. Ježišmarja, nemám žádnou, nejmenší představu nemám, protože už je toľko otázníků a hlavně po tom, co jsem napísal knižku, která se od mojho narození do 33 rokov odohrává. Je tam pražská bohema, jsou tam začátky bytu, všetky tyto záležitosti. Jsou tam prvé moje natáčení filmu, je tam famu celá. Je tam toľko bizárných věcí, že vlastně já můžu mají odpovědět iba citatmi z knížky, keby jsem chtěl. Takže tam má 350 stránok, ale jsou to také krásné drobné kapitoly. A já si myslím, že prostě pokud ju čítal, pokud ju nečítal, tak těž nevím čo, ale už mnohé věci se o mě popísali. A já jsem zase otvorený člověk, já v podstatě velmi rád odpovědám. No, já bych byl rád, kdyby to byl konflikt, protože pokud diváci se pozerají na něco a je to velká pohoda, to nie je dobré. To ľudia mají rádi konflikt. Já bych se najradšej pohádal a nevím to. No, ak vznikne ta situace, že se ho můžem spýtat, tak samozřejmě, že v podstatě, jako dlho mu vydrží ta invencia. To by som sa spýtal. Áno, pretože ono, viete, ja sa pamätám, jeden čas som robil kreslené vtipy a bolo treba každý týždeň urobiť presný seriál, urobiť tieto veci a už človek mal strach, urobil niečo a už mal strach, že sa blížil ďalší týždeň. Viete, tá dá sa povedať, tá opakujúca sa, dá sa povedať, tá uniformita, tá proste, tá, že je to presne časové a že to musí byť. To je někdy tak zdrcující, že člověku se chce prostě trošku aj poplakat, aj když robí humor. No tak teraz byla rada oslava, kdy jsme málo spali. A takže v podstatě píšel jsem z té autogramiády, takže že jsem v takovém nějakém zhoně, dost píšem do noci některé věci, dokončujem scénar, ale těším se na to, už keby nič jiného, tak na tuto hacivně se těším, že budou tu dvě krásné dámy. A já jsem jako každý muž. I muž, který má dlhý nos, hrbatý je, kulha na jednu nohu, myslí si, že vedle něho patří, aby byly tě najkrajší ženy. Takže proto se těším. A potom se těším samozřejmě na atmosféru, která tu v tom hledisku vždycky je. A to je také, myslím, také koreně, které člověka člověku probudí invenciu, jako aj něco vymýšlet, aj něco možná povedat jiného, než hovoríme v běžném životě.